Máme tady čtvrtý den. Jak se ti jde? Jde to. Jde to, ale dře to? No, jde to. Co ty jsi večer? A to bueno jsem ti koupil za odměnu. No to mi dáš teď, ne, jinak nikam nejdu. To ti dám, až ujdeš aspoň 10 km. Ah, to mi dáš teď. Počkej tam na nás, no. Musíme tady najít nějaký razítko. Nějaký razítko, viď? Právě se nacházíme v Ponte de Lima. V takovém větším městě. Skoro na konci Portugalska. Chybí nám asi 35 kilometrů. Dokonce Portugalská, pak už bude Španělsko. Jsi chtěla koupit nějaký šaty, ne? Tak tady si můžeš vybrat, jestli chceš. No. Ne, tady ale jenom. Víš ten věkový průměr? Ne. Na to máme 3,50. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Půjdeš v tom blátě a já pojedu tady třema kolečkama? No to se dá, ne. Proč? Když v tom blátě? No někdo musí držet to kolečko zvenku. No určitě ne. Nevím. Tak ho přinesem. Ne, já ho vezmu. Běž se, Liáši. Dělám srandu, ale neprošla jsi. Proč nešlapeš jenom na kamínky? Já šlapu na kamínky. Ty jsi na kamínu. Suchou nohou to teda úplně nebylo, ale... Jednou suchou nohou, to je poloviční úspěch. Nechci to zakřiknout, ale dneska až čtvrtý den z Ponte de Lima. To vypadá, že jde kamíno trošku od civilizace. Nebo od silnic a má svoji vlastní cestu, kde nejezdí žádný auta. Hned jsem tady musel brodit, špičky, obě nohy mám mokrý, ale to nevadí, protože kolem 17 stupňů je hezky, takže to příjemně schladilo. A jsme rádi, že může Eliáš jet víc na kole než kočáru.
Míša se pak diví, že večer unavená, když ještě půlku uběhne. Tak, teď nás čeká menší výstup, asi 400 vejškovejch, tak snad to nepůjdeme zbytek dne. S kočárem každý metr do kopce je docela náročný, že má dohromady asi 40 kg. Ale jsme dva, ještě jde. Odpočinout? Jo. Z čeho? Tak jdeme to dobře, tak chci odpočinout. Jdeme to dobře, tak si chce odpočinout. Takhle tady ještě u silnice všude roste kopr. Jak jsme včera byli, jak tam byly rozsypané ty kytky, jak měli tu slávu, tak kopr byl na kraji těch kytek, té slávy. Roste tu opravdu všude. Tak, Míša je zapřažená, chybí nám poslední kopeček do ubytování. Cválej, cválej. A Eliáš nám do toho zpívá a nám chybí poslední stovky metrů do ubytování a do konce dne 4. Ještě asi není ono. Ale už brzo bude, neboj. Je to cílová rovinka. Teda spíš cílový kopeček. Nejhorší říkat toho blbost, jako že jde cílovou rovinku, když jde do kopce. A ještě... Tamhle už je to ono. Je to ještě ani ono, ještě další kilák. No jo, no. To se občas tak stane. Ach jo. Ale výhoda je, že jsme zvládli dneska další den, čtvrtý den, 25 kilometrů. Jak se cítíš po 110 kilometrech? Cítím se fantasticky, jenom se už modlím, že nepřijde žádný takový kopec, jako jsme dneska táhli. Já už tě taky cítím. Už mě taky cítíš. Co to je kapela? Kapela je náš dnešní penzionek. Ty mají krásnou trávu. Tady je krásný. Tady budeme týden.
Ne, zítra ráno jedem. Jo, židličky. To bylo ještě akorát na nějakou dovolenou. Já doufám, že ta guma nepraskne, jinak mě to šlehne do zadku. Jak tohle vyjdem? Klackama. Klackama? Jo. Co ty na to říkáš, vyjdem to klackama? Jdej běh. Na? A na? Nevím, vymýšlím, co chytrýho bych řekla a moc mě chytrých věcí plánu. Tak se počermuju. Jo, nemel. Než vaň a ťapej. Nemel a ťapej. No, ten to vyřešil.